Clash or Kick. Turun turun. Nah. I made my mistakes. Je nahitovaný v GameSpotu. Nope. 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 Jo? Kurde, fix. Co si dělal? Ale tohle jako podle mě pochopí fakt... A vykouzlili. Connection to... What? Já ti dám connection to Steam Interrupted v té nejlepší chvilce, vole. Já jsem šel pro loot. Co to je za sebevražedné gargoyly? Co to je? To je internet. Co to je internet? Tak potom jsem za to něco má. To má školěka. Ktorý je strašne toxický. Ale keď si pozrieme, keď jednoducho sa niekto dostane do tej kože, ja sa zase do toho dostal, keďže keď som bol internetovaný. A mám pri sebe hra. Hezky ho tam nahání, ale dobrý. Ty kráso! Co bych k tomu dodal? Že mi někdo do cesty najednou postavil horu, je? Vážně? Tohle je sample voice, který tam dali? Pojďte mi někdo, plus, plus. Já bych ti hodil, ale nemám peníze. Dělej. Ty jsi dostal banjo, ty retardě. Jo, dostal banjo. Nesmíš nikoho zabít na spavnu, jinak dostaneš instaban. Máme v týmu bota Berta, vole, ten stejně lepší přijde než ty. Shots fired! Shots fired! To není fake palivý. Ne! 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 To se nestalo! To se kurva nestalo! Ne, já mám celý mikrofon od Číny! Ne! Jak je to možný? Hej, tohle kurva, ten držák, vole, rozvlátím za chvíli! Proč to samovolně padá?